kontextu jako dnešní událost? Přesně v tom, co jsem říkala hned na začátku. Aby lidi nebyli masou, aby člověk nebyl manipulovaný, aby si vážil sám sebe, je oslovený, řekněme ano, podle mistra Jana Husa i podle věřících křesťanů, je jaksi Bohem oslovitelný, Pán Bůh ho chce vést. To znamená, to je veliké plus, co mám, a já ho můžu prostě ztratit. To je velká chyba. Jakmile se kýmkoliv nechám kočírovat, tak je zlé, nechám si nasadit chomout za něco, tak se mám líp třeba, ale ten chomout mi za to nestojí. Čili tohle to učí mistr Jan Hus. A kdyby jen to jsme si zapamatovali, tak to stačí.